Živu je na pražském Albertově, odkud pro vás dnes celý den vysíláme s Radiožurnálem. Mým hostem je teď v našem stříbrném Airstreamu Mikuláš Kroupa, ředitel a zakladatel společnosti Postbellum. Tak vás tady vítám. Dobrý den. Dobrý a krásný den. Myslím, že to bylo někde okolo 17. listopadu, také v tomto výročí, co mi váš tatínek líčil, jaké to bylo být na výročí u hrobu Tomáše Garrigua Masaryka v Lánech s malými dětmi, obklopen samými STBáky. Pamatujete si na něco z toho, co pro dítě musí být spíš dobrodružství než cokoliv jiného? Tak já se zabývám vlastně pamětí, sbírám ty vzpomínky a sám své vlastní vzpomínky mám opravdu zamlžené. Musím říct, že pro kluka 13-14letého ti pánové před domem, ta různá auta, která nás jaksi sledovala, tak představovali takovou danost a běžnou záležitost. Pamatuju si jednou, jak, a to mě teda vadilo nejvíc, když nám zatýkali tátu v pátek, když jsme celá rodina chtěli odjet na Cholín, což je taková usedlost u řeky. Tam jsme si prožívali takový trochu svůj svět ve velkém parku. No a tátu, když zatkli, tak rodina musela zůstat doma, ale párkrát se nám podařilo jim ujet. Máma jednou že připravila tašky. Že maminka ujížděla před lidmi z STB. Jsme měli takový malinký autíčko Fiatek a pamatuju si, že jsme čekali na tátu u zadního vchodu do dvora. Táta tam vyjel tím Fiatkem rovnou z práce. Fízlové stáli samozřejmě před hlavním vchodem toho paneláku, ale zezadu nekontrolovali a my jsme zatím nanosili věci do kufru. Všichni jsme se těch šest dětí nacpali do toho malého Fiatka a jeli jsme kolem a máma volala, mávejte, mávejte. Tak jsme mávali těm fízlům, který jako skoprnělý. To si pamatuju, opravdu tenhle ten úryvek si pamatuju. Ale jinak to všechno bylo v rámci jakéhosi normálu, běžného standardu rodiny Kroupových, tohle, to, co jste říkali. No, jako, my jako děti jsme samozřejmě žádný strach neměli, naši rodiče nás opravdu od toho drželi dál. Pamatuju si, že se často moje rodiče dosti srdcerivně loučili. Pamatuju si, jak se objímali, pamatuju si, jak táta strká kartáček na zuby do boty. Pamatuju si, jak si schovává nějaké bankovky, protože fízlové dělali právě v tom 89., kde když měli disidenti někde nějaké shromáždění, takže prostě jednoduše den předtím odchytli z práce a odvezli je stovky kilometrů pryč a oni bez peněz se většinou museli dostávat zpátky. To zažil táta několikrát. Já si, Mikuláši, kladu teď otázku, když vás poslouchám, kdy se paměť národa dostane k paměti Mikuláše Kroupy a jeho vrstevníků? Ne, já jsem... Ne, teď jste skromný, ale vlastně mě zajímá, protože lidé, co zažili první světovou válku, už tady nejsou. Vy teď vlastně monitorujete, už i vlastně lidé z druhé války odcházejí, 50. léta a tak dále. Kam až bude sahat jednou paměť národa, nebo kam až by měla sahat? Paměť národa je kontinuální a je na každém z nás, jak naplní svůj vlastní život a jestli ten jeho vlastní příběh bude součástí paměti národa. Myslím si, že bychom měli přemýšlet nad vlastním příběhem i z tohohle hlediska, že máme nějaký životní úkol, máme přece svůj příběh prožívat tak, abychom ho také s hrdostí a s čistým svědomím byli schopni vyprávět svým vlastním dětem, případně staneme-li se součástí toho veřejného prostoru a jsme nositele nějakého svědectví, které se týká nás všech, tak i vyprávět pro paměť národa. Paměť národa má v tuto chvíli asi 10 000 zdokumentovaných příběhů. Začínali jsme příběhy z druhé světové války, hlavně nás zajímaly příběhy válečných veteránů, ale po pár letech jsme si uvědomili, jak ty jejich příběhy jsou někdy stěžejní právě z období komunismu. Když mluvíte jste mluvili s generálem Františkem Fajtlem, generálem Pernickým, generálem Tomášem Sedláčkem, tak samozřejmě ty jejich příběhy se dělily na období druhé světové války, kdy opravdu nasazovali své životy, bojovali na frontách, na západní i východní frontě. Někteří byli parašutisté, jiní byli letci RAF. A po roce 1948 se tito válečníci potkávali v těch uranových lágrech, odsouzení mnohdy na desítky let. Tomáš Sedláček dostal 25, odsedil si 9.
Tak samozřejmě jsme si uvědomili, že musíme zpovídat tu generaci, která pamatuje 50. léta. S tou zdaleka nejsme hotoví, nás čekají opravdu ještě stovky příběhů zdokumentovat. Ta druhogenerační, druhoválečná generace skutečně odchází, přesto objevujeme stovky a stovky lidí, kteří mají silný svědectví, silný příběh. Každý, kdo zná někoho, kdo má zajímavý příběh z období války nebo komunismu, prosím, dejte nám o něm vědět. Kontakty na Paměti národa určitě není těžké najít. Mě překvapily průzkumy Paměti národa právě k tomu dnešnímu výročí, tedy k 30 letům sametové revoluce. Více než třetina respondentů nad 40 let uvedla, že za socialismu bylo lépe. Co vlastně ovlivňuje historickou paměť? My jsme se ptali těch lidí, kteří to zažili, takže jsme se ptali té generace na 40 let. To ovlivňuje spoustu věcí. Ovlivňuje to třeba tak, máte nějaký vztah ke svému mládí. My jste prožívali samozřejmě... Vzpomínkový optimismus, jinými slovy. Ano, nostalgie. Určitě do toho vstupuje také to, co vám říkají lidé z vašeho okolí. Jsou lidé, kteří jaksi přejímají snadněji jaksi názory druhých. Myslím, že tady je dobré sledovat ještě jiný průzkum, který provedl Ústav pro zkoumání veřejného mínění v roce 1992. Ten úřad už dávno neexistuje, ale tenkrát na velkém množství respondentů ukázal, že sametová revoluce se týkala 75%. Ti lidé chodili na demonstrace, nosili trikolory, považovali sametovou revoluci za svou. Ty nové průzkumy z letošního roku ukazují, že takových lidí byla necelá třetina. Kam se podělo těch 50% lidí? Proč najednou ti lidé nepociťují k sametové revoluci vřelý vztah? Kdy tím přinesla svobodu? Ty důvody samozřejmě můžeme si domýšlet, pro někoho je to jistě situace, která je třeba bezvýchodná kvůli exekucím. Zároveň to může být určitě ten pocit, že jaksi na začátku 90. let se mluvilo o tom, že svoboda je vlastně blahobyt. Už jsem někde říkal, že... Že svoboda blahobyt je samozřejmě... blahobyt bez závazku? Takhle jsme svoboda, si to v 90. letech blahobyt není možný bez svobody. Opravdu to, co se stalo v roce 1989, je nabídka. Pro každého z nás, jak ten prostor svobody vyplníme. Někteří lidé opravdu jak si ztratili naději, že jak si se jim zúžily ty možnosti na minimum a nevědí, jak z toho ven, a nabídky populistů a ideologů, jak si jim dávají nějaké návody. My se o vás postaráme, dejte nám svůj hlas. Na druhou stranu, je hrozně nebezpečné vzdát se svobody, přijmout jaksi znova ty otrocké řetězy, který jsme se v 89. zbavili. Nenechme si vzít tu svobodu, nenechme si namluvit, že jsme v bezvýchodné situaci ekonomické. Svoboda není o penězích. Svoboda je o tom, že jsme si sami sobě pány. Takže takhle byste definoval svobodu. Svoboda je o tom, že jsme sami sobě pány a jsme zodpovědní za svá vlastní rozhodnutí. A podřizujeme se pouze jedné jediné věci. A to jsou zákony přijaté našimi zástupci, které jsme si zvolili ve svobodných volbách. Jiná možnost není. Ale samozřejmě rozumím tomu, že pro někoho žít jako otrok je snadnější, protože spoustu zodpovědnosti přenese na toho svého pána. Ale popravdě řečeno, člověk není celý, pakliže nemá svobodu. Skutečně ta důstojnost člověka vyžaduje být svobodný a zodpovědný sám za sebe. Říká Mikuláš Kroupa. Ještě se vrátíme ke spolku Postbellum. Já děkuji za hosty, které jsem vlastně získala díky vám, ať už to byl ve své době generál Sedláček anebo Miluška Havlujová, na ten stisk ruky. Do smrti nezapomenu. Na co si budete pamatovat navždycky vy? Může to být moment, může to být pohled, může to být podání ruky, může to být jediná věta z těch všech věd, co jste vyslechl, nahrál, odvysílal. Tak to jste mi napověděla. Já když vzpomínám na lidi, se kterými jsem měl možnost mluvit, tak mi vystávají opravdu tváře úžasných lidí. A teď se mi vybavila tvář. On byl takový
zvraštělá tvář takového vyzáblého, vychrtlého faráře Otto Mádra, kterého pronásledovalo gestapo a za komunismu v jednom velkém vykonstruovaném procesu v 50. letech, tak z něho udělali lídra té skupiny, byť s ostatními neměl nic společného a šlo opravdu o život. Tam byl návrh na trest smrti, nakonec dostal do životí Otto Mádr. Po asi 14 letech ho propustili z vězení a on podepsal chartu 77 a organizoval disidentské skupiny. Znova a znova šel hlavou proti tomu totalitnímu režimu. A tak jsem se ptal, jako kde se to v člověku vlastně bere, ta takováhle odvaha, takový šílenství vlastně nasazovat svůj život. On říkal, no to jsme měli v sobě, takové staré křesťanské heslo, quotidie morior, umírám kdykoliv. Mikuláš Kroupa, děkuju za ta slova, Mikuláš, ať se vám daří. Děkuju za pozvání.